Hezký podvečer, je tu přehled zajímavostí z pětky. Na parádní kousky cirkusových zvířat jsme už zvyklí. Teď vám jednoho takového šampiona také ukážeme. Diváky ale nebaví v šapito, nýbrž přímo na ulici. Pouličním bavičem může být kdokoliv, kdo má nějaký talent a dokáže potěšit lidi. A nemusí to být jen člověk. Důkazem je tento dvouletý psík, který baví obyvatele čínského města Kunming. Pozornost na sebe strhává především úžasnými triky. Jezdit na kole jsem ho naučil v září. Většina psů se něco takového nikdy nenaučí, ale Duau je velmi chytrý. Zkoušeli jsme to pořád dokola a dnes je v tom vynikající. Kolo i koloběžku zvládá Duau levou zadní. Aby přilákal co největší pozornost, musí být samozřejmě také náležitě oblečen. A proč nosit kostým klauna? Mnohem lepší je přece zvolit image superhrdiny. Jen za pomoci myšlenek dokáže žena ochrnutá od krku dolů ovládat nově zkonstruovanou robotickou ruku. Oznámili to američtí výzkumníci v lékařském magazínu The Lancet. Rozhodující pro dosažený pokrok je podle nich nový způsob přenosu nervových impulzů, který se více orientuje na přirozené řízení svalů. Tým vedený Andrewem Schwarzem z Pittsburghské univerzity ošetřoval 52-letou ženu, která v důsledku onemocnění nervové soustavy už léta nemohla hýbat rukama ani nohama. Do motorického centra v mozku byly operovány dvě mikroelektrody. Ty pak byly spojeny s umělou paží a rukou pohyblivou všemi směry a plně pohyblivými umělými prsty. Už dva dny po operaci mohla žena touto paží volně hýbat, a to jen díky pomocí myšlenek. Konec světa se podle majského kalendáře blíží. Jeden čínský zemědělec ale vymyslel velkou kouli, ve které lze apokalypsu přežít. Za pár dní skončí svět a Číňan Liu Krian našel řešení, jak vše přežít. Inspiraci našel v Noémově arše a nechal vyrobit dvě obrovské koule, které mají být odolné prakticky vůči všemu. Mluví se o tom, že v roce 2012 bude konec světa. Netvrdím, že se to musí nutně stát, ale celou zemi ničí přírodní katastrofy. Ať už se jedná o tsunami, záplavy, zemětřesení, všechno jsou to velké problémy. To mě přinutilo k tvorbě této velké koule. Na vytvoření dvou koulí bylo potřeba 30 000 amerických dolarů a myslete si, není to jen halda železa. Dovnitř se vejde 30 lidí, na okysličování vnitřního prostoru se myslelo samozřejmě také, stejně jako na velkou zásobu potravy. 30 lidí by tak podle propočtů mohlo vydržet ve velké kouli až jeden měsíc. Koule váží více než 4 tuny a v průměru má 4 metry. Jestli bude nutné ji použít při konci světa, se dozvíme 21. prosince 2012. Francouzský herec Gérard Depardieu se vzdává francouzského pasu. Teatrální gesto je jeho reakcí na to, že se prý cítí uražený kritikou předsedy francouzské vlády za to, že se uchýlil do daňového exilu v Belgii. V otevřeném dopise premiérovi Jeanu Markovi Araltovi herec napsal, že nežádá, aby s ním souhlasil, ale aspoň by ho mohl respektovat. Reagoval tak na prohlášení premiéra Aralta, který ve středu v televizi řekl, že Depardieuův krok je dost ubohý. Ve čtvrtek francouzští realitní agenti oznámili, že Depardieu prodává svůj luxusní dům v centru Paříže, za něž chce asi 50 milionů eur. Už dříve si koupil dům v belgické obci Našen, těsně u hranic Francií. Přihlásil se také v Belgii k trvalému pobytu. Vytvořit světový rekord není nic zas tak těžkého. Stačí mít kuráž, na něco talent a být exhibicionista. Číňan Xie Xiong zvládl za 30 vteřin udělat 41 kliků na jednom prstu. Na povrch měsíce se dnes zřítí dvojice amerických sond EPP, neboli odliv a flow, tedy příliv, které z jeho oběžné dráhy rok zkoumaly gravitační pole zemského souputníka. Pád družic je řízený. Americký národní úřad pro letectví a vesmír chce takto předejít tomu, aby samovolným dopadem poškodili cenné oblasti, jako jsou například stopy prvního muže na měsíci Neila Armstronga. Sonda EPP by měla podle NASA narazit do hory u severního polu měsíce před půlnocí v rychlosti přes 6 000 km/h. Její dvojče flow pak vesmírnou pouť
ukončí o 20 sekund později. Pád se odehraje na odvrácené straně měsíce, proto nebude viditelný ze Země. Archeologie a moderní zobrazovací metody jdou ruku v ruce. I díky tomu se v USA podařilo vytvořit realistický model obličeje staré peruánské kněžky. Výzkumníci z univerzity v Utahu představili rekonstruovanou tvář peruánské kněžky. Jejíž mumifikované pozůstatky byly objeveny v chotu na Chornancap. Zde mocná žena vládla kolem roku 1200 našeho letopočtu. V době smrti jí zřejmě bylo 40 let. Model je nyní vystaven v muzeu městě Lambayeque v Peru. Jednalo se zřejmě o jednu z nejmocnějších žen ve městě Lambayeque. Byla ústřední osobou politického i náboženského života. Tento model představuje jasný důkaz toho, že prostřednictvím archeologie se můžeme dívat i dál, než jen na to, co nalezneme. Nejsou to jen lesklé předměty. Prostřednictvím mumií upozorňujeme na fyzickou přítomnost lidí a na to jsme náležitě hrdí. Tvář byla rekonstruována na základě poznatků, které vědci získali při zkoumání mumifikovaného těla. To nalezli archeologové loni v hrobce nedaleko archeologického naleziště chotu na Chornancap. Rekonstrukci pomohly i obrazy a fotografie žen, které oblast ve stejném období obývaly. Zprávy končí. Já už vám přeji hezký podvečer.